Počkej, já tady naladím, víš, ještě. Už jsme vidět, ale počkej, ještě nic neříkej. Ještě nic neříkej, ještě nejsme barevný, víš co, dívej. To je ten výlej balanc, víš. Teď jsme hezky. Dobrý večer, dámy a pánové, slyšíš mě? Jo. Dneska je tady se mnou unikátní host, pan Ondřej Orel Sokol. Vítej, Ondro, ahoj, ahoj, čau. Karle. Čau, brácho. Ale my to nebudeme brát nějak, my jsme oba takový nějaký nervózní. Ondra se poprvý stýdí před kamerou. Pípečky. Ondřej Sokol hype. D. Ondřej Sokol hype. Hype DD. Hype DD. Co je DD? Hele, jak nás slyšíte, jakoby? Promluv? Jo, raz, dva, tři. Zkoušej. Dobrý, hej lidi, přišlo vás takovýhle množství dneska na tuhle akci, dívejte na Ondře, co si sem donesl sám, on ví, že to nemůžu, a dívej, co udělal. Prvičky. A proč to udělal? Aby Ondro, proč to udělal, když víš, že to nemůžu, proč prostě? Protože vím, že jsi prostě silný kluk. Jako abys vyzkoušel, jakoby moji, jak se to řekne, a ještě tam máš něco. Ještě co, tady? To je co, jako, to je co? Co to je, donut? To je super, to je to nejvíc, co mám nejvíc rád. Vím. Ondra nahlas, Sokol je potichu, vždyť to mám pé vokouřený. Musíš asi víc nahlas. Tak. Musím víc k tobě, Karle. Už mě slyšíte dobře. No, teď je to dobrý. Že to je lepší, no, tak já budu takhle. Dobrý, můžeš pokračovat dál, Karle, já budu tady. No dělej, teď je to tvůj stream, pojď, já jsem jenom... Teď už jsem dobře slyšet. Čau lidi, tady Fety, já jsem tady taky dneska, vím, že jste přišli hlavně kvůli Ondrovi. Ne, já jsem tady jenom, abych byl dobře slyšet tady na tomhle místě. Já bych chtěl říct, že si toho opravdu vážím, že Ondra přišel. Já si toho taky vážím, že jsem přišel. Řekl si, že jsem si zapomněl telefon. To jsem neřekl, on neví, kde bydlím, jako ví, kde bydlím, ale nevěděl, jakoby, jak mě má skontaktovat, tak říkal nějaký sousedce, dobrý den, je Karel doma. No a paní naštěstí věděla, tady to vědí všichni. Tu máš pár korun, chci se zabít, ty traplárulo. Hele, za 30 korun se teda fakt nezabiju. Kdybys mi poslal aspoň 60, tak si koupím Nutellu. Hele, ty tobě to vadí, víš? Nevadí, dej to sem, ty vole, ať jsme slyšeli. No, a tak takhle ne, no, dívej. No. Hele lidi, já vám moc děkuju za donate, jinak domluvil jsem se s Ondrem, tohle jsem si nemohl nechat ujít. Že mu dám půlku peněz z tohohle streamu. A do toho Eti je taky nějaká prdel, zdravím Sokola. Že ti dám půlku. Jo, to je pravda. Strašná pravda je to. Dám ti půlku potom, až bude čas někdy. No, to víš, že jo. Tak se šábnem, rozumíš? Dej donate doleva dolů, lítaj Ondrovi na ksichtě, že jo? Hele, já mám pro Ondru takový překvapení, který jste mu zejt včera připravili, on vůbec neví. Ale já nevím, jak si... jestli mu to... Teď mi říkají, že to je moc nahlas, tak vole, už jako děláš si legraci. Hele, Ondra pracuje ve filmech, on to naladil ten mikrofon, on ví, jak to má být naladěný, hele já, lidi, fakt dík za všechny donaty, followery, suby, všechno, ale dneska stovečka pro pana Sokola. Super, stovečka tak o tu se nedělíme, protože to je pro mě, jenom. Ale, jo, dobře, dobře, tak až přijde něco mě, tak já saky nedělím, protože ne, mě to... už přišlo 5 kilo. Jo, tak v tom případě měním, co jsem říkal předtím. Tak se chceš podělit, ne, no? No, já ne, už to ráč, jako. Ondra Sokol hype, já si říš, že se poserte, já můžu třeba odejít, já můžu třeba odejít, pane Sokol, já můžu to tady šéf, víte. Hele, a ty jsi říkal, že máš překvapení. Mám. Tak, už ho tady mám. Zavři oči. Tak, dámy a pánové, Ondra, už můžeš. Ondra je samozřejmě režisér, zpěvák, komediant, jítrnica a, ne, pravda, já respektuju Ondru. Pochopte, že jako to bude humorné, jo, ne, že budete zase řešit, že tady šikanuji někoho. Ahoj kluci, nemohla jsem se dočkat, hele, tady je jakoby dost dívek. No. A jako jsou starší klidně. Takže můžeme pak třeba... Starší než co, jako? Než třeba, jako, že se na mě nedívá jenom 8letý holky, takhle, ne? Takhle, já myslím, jestli, že jestli jsou starší než já, tak to neřeš, Karle, v tom případě. Lidi. Ondřej Sokol dělá efekty do filmu, viděl jsem to, že se tam někdo topí a on se pak neutopí, to mě hrozně zajímalo, jak to děláš. No. No a takovýhle efekty, že děláš, mohl bys udělat film, jakoby, kdybych byl efektama hubenej. Teď už chceš hubenej úplně nechutně, jako Karle. To je hezky. Hele, lidi, Ondra nezná, že my máme taky jako svoje grafiky, víš co, jak ty máš režiséry a tak, nebo víš co, jakože ty jsi režisér, ale no. Jakoby nějaký týpky, co... Něco pro Ondru na další chlebíčky, 500, ne? Už začíná být na straně. Ondru na další chlebíčky, D.
Dej si jeden. Takže platí to, co jsem říkal nejdřív. Já, ty parchante. Hele lidi, fakt vám moc děkuju, jste hodný, ale jak se mě naučit, co dělají speciální efekty? Speciální efektář, nebo jak bys mu řekl? SFX, no. No a jak bys mu řekl? Hele, Rejžo, tak jak bys řekl tady tomu, hej, SFXy. Specialax. Idefixy, nebo co? Idefixy, to je podle toho jistý. Tak my tady máme speciální grafiky, který se vrhly na tvoje fotografie. A řekněme, že ti je zkusili zlepšit, protože jim něco chybělo. Dobře. Takže já jsem je taky neviděl, neviděl je ještě nikdo. A podíváme se na ně tady dneska společně a uvidíme, jak se nám to bude líbit. Takže já nás tady trošičku zvětším. Já doufám, že tam nebude žádný porno. Tady v tomhle okně, nebo v kterém okně? Ne, tady se dívej. V tomhle okně tady nebude porno, to si píš, Karle. Co? No, šaj na mě. Tak, jdeme se pát, co tady máme. Tohle jsem nepochopil. No to je... Hele, můj mazlík, vidíš? No a co? A dole je tvůj mazlík. To už není můj mazlík, bohužel! Nejvalej tvůj bohužel! Mazlík. No a to jsem nepochopil teda tohle asi úplně. Tak jdeme dál. A do prdele. Tak, brácho. Jseš takhle narvanej. A teď bych jenom rád věděl, kde je tam jakoby ta úprava. Že zatím máš nepozoruju... rozstříhaný nechty, ne? Jo, takhle, aha. No, tak to je ten rozdíl. Čau, pan Busák. Ej! Tak jako jo, jako... what? Tak to jsem nějak... A to mě přijde vtipný. Jo. Aho. A co to máš v ruce? Co jsi to vyhrál? To je Slavík. Ty jsi vyhrál Slavíka. Nevyhrál. Stovka pro Ondru rovná se D. Nechceš si tady zapisovat ty částky? Jo, já si to počítám, neboj se na ty. On si zapomněl mobil, no a to jsem zapomněl říct. A najednou zvonek u mě u bytu, to se jako moc neděje, ne? Tak říkám, co je, vole, v policajti. Normálně otevřu a Ondra tam stojí já. Zapomněl mobil. Zeptal jsem se sousedky, jestli je doma Karel. Prej stál pod balkónem. Ale ten byt jsem taky našel úplně jako... Šel po všech patrech. Ne, to jsem normálně nějak intuitivně... Nikdy jsem tady nebyl, Karle. No to já vím, že... No, doufám. Nikdy. Nikdy jsem tady nebyl, Karle. Nechodíš mi třeba očuchávat tu podložku pod boty? Já jsem pod prsenku, že máš před dvěma... Ty parkáte jako pod prsenku! To je hajzlu to, že jsi to. Víš, co je tady ten balón K85? Ne. Mě na základce trochu šikanovali, protože jsem byl tlustej a hlavně moc hezkej. Víš co, já jsem byl... To znám. Já jsem byl tlustej kvůli tomu, abych nezbalil všechny holky, já jsem... Aby si to udělal těžší. Jo, abych to udělal jim jednodušší, rozumíš, ne? No a oni jednou mě ve výtvarce namalovali jako balón. A já jsem se jmenoval Karel, to se jmenuju furt, a vážil jsem 85 kg, takže ten balon byl pojmenovaný K85, takže od té doby si ze mě dělají prdel. Jo. A 85 kg... jsem vážil tak ve třetí třídě. A přišlo ti to hodně, tehdy? Teď bych za to dal hochu pod paždí do ohně. A do prčic. To je odporný. Co, pod paždí do ohně? Ne, tohle. Proč to odporný? Jakože jsem tam taky, to jsem já totiž originální fotka. To jsi mě chtěl urazit? Fakt? To jsem já za tebou, oni nás spojili, nás dva krasavce, chápeš to? Já jsem chtěl říct, že to je tak hezký a že to je odporný. Hele, pamatuješ si, ty zbránil Jirku Krále a chtěl ses kvůli němu pobít se mnou a... Teď tady se mnou sedíš, jo? No. Protože jsi dostal do držky. Ježiši Kriste. Play of the game, to je Overwatch, pamatuješ si? Ondra, my jsme chtěli strašně Overwatch, než to vyšlo. Ondra, my jsme zháněli po Alim tak 6 měsíců Overwatch a on nám to nechtěl dát, protože furt chodil na rande s nějakýma buzíčkama. No, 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 to je pravda. A chtěl dokonce aj na jednom natáčení, já vím, že bych to neříkej. To je bolestná příhoda. Jako pro Karla, ale... Já jsem to jenom viděl, jako. Jo. Já jsem jenom koukal, ale já jsem ti nemohl pomoct, sorry. A mně to zas nebylo tak nepříjemné. Že se koukáš, víš? Jo. Dobrá. Co to je tohle? Hele, to by ti slušelo, ochu. Jo. Takhle zatím. A mám teda parádní výraz. A co to je za fotku? A to jsi fakt ty, ale kdo jsi takhle fotil, ochu? To nevím. Zdravím nejhubenějšího streamera na Twichy. Já to mluvíte o Ondrovi, jako jo? Ej, už mě začínáte srát, hoši! Co to vůbec dělám? Prý dnes máte stream. Co to vůbec dělám? Cože, ještě tak tohle je promakaný, hoši, ale. To by jen 10 hektarů, haha. Ještě jednu stovku Ondrovi, to by jen 10.
No tak já pomalu půjdu, ne, Kájo? Dave Argandel. Knihovník. Tajemství tlustého golema. To nevím, koho mohli myslet. Despa Sokol. Ty, what the fuck? What the fuck? Vy jste čuráci, ne? Ale řekni, že bys nechtěl takovýhleho odpočinkovýho medvídka. No nevím, připomíná mi to tu příhodu s Alim. Tak tohle je ale dojemný, to je silný. To je silný. To je hezký. Sam kouříš drogy. Proč bych kouřil drogy, Kaně? Nekouřím drogy. A tak... Co to je, hoši? Co to je? Myslím, že to jsou tvoje oči. Tohle dělal Ali furt tím prstem! Ty jsi to od něj pochytil, hochu. Tohle. Pamatuješ si to? Dej si chlebíček, no, ať nezapomeneš. Parchaný. No, tohle je tak Ondrova doba. Jsi někdy dostal chlebíčka malé dudečky? To bych teď tak strašně chtěl, že si to neumíš představit. To bych si tak přál, tyvo. Cože, to si děláš prdě! Co se stalo? Bude si poslala 10 000 bytů, nebo jak se lekl. 10 000 bytů! A co je 10 000 bytů? No, jakoby... Byt je... Vole, von Ondra, jak říkám, je za jistý doby. Byt je jakoby fandění. Takže mi poslal 10 000 fandění, Karle? Jakoby jo, no. A co z těch 10 000 fandění tak nějak bude... Jakoby ten jeden byt, jsou to peníze. Jsou to normálně peníze, ale v bytech, něco jak bitcoin. A můžeš mi to, jo, jestli je to 10 000 bitcoinů, no tak jsme za vodou. Super, děkujeme, ne, to děkujeme není, moc krát. Bitcoin to není, není. Je to byt. Kolik je to, půlka bitcoinu? Tohle bože. Jestli je to i půlka bitcoinu, děkujeme moc krát. Dobře, jeden byt je cca 0,3 korun. A jak to, že to tady, tenhle ten chudák jo, nějaký tady, tady nečteš, napíše no? A ty to, ty to nemůžeš říct? Děkuju vám moc krát, že se dík, staráte. Halvísku. 4 000 korun. Ty vole, Halvísek je zves... Jak 4 000? To se vyjáš prdel. Ty! Sorry, to mě vřeje vtipný hochu. Dívej, seš dobrej superhrdina, jako. Vypadáš, kdybys měl... Počkej, to jsou moje oči, nebo tvoje oči? To jsou moje oči. Sorry, já mám takový podobný, víš. Ondra, proč je prázdná lednička? Jo, tak to teď sedí! Protože od té doby, co jsem při... Co jsi co? Co jsem přijel, tak prostě jíš... Ale ty to potřebuješ, on chodí na ty... Prostě, ty cateringy. Co si myslíte v televizích? To je hovno, tady u Fetyho je nejlepší catering. Víš, oni mu tam dají dvě sušenky a to je úplně všechno jako... No. Jako úplně všechno. Je dost bífovej. Hej. Jakoby toho, víš co? Jasně, jsem na streamu. Kdo, co? Víš, co je tohle? Ne, kdo je tohle? To jsou umpalumpové, ty vole. Jasný, tuhle znám. To je ta Iva... Já víš, že je to z Karlíka a to vám je čokoláda. Jo, furt tvoje, řešte jídlo přede mnou do prdele už. Jako co je? Já jsem si tady vzal, ani tohle nemůžu pít, tyvo, já si musím načipovat vodu. Tak proč vodu. Si to bereš, neber si to, když to nemůžeš pít. To je škoda, že to nemůžeš pít. Je to dobrý. Je to výborný. Chceš o tom vyprávět chvíli, Kájo? To vydej, no. Je to takový sladěnký. Osvěžující, vychlazený je to. Takhle v létě hodně dobrý, ne? Ňam. Takhle v létě jako, a je to dobrý jako. Má to plnou chuť. Má to plnou chuť, je to plná palba. Je tam tolik cukru, Karle, že si to ani neumíš představit. Jo. Jakoby... pěkně to schladí, jakoby... Ne, vůbec, občerství to, seš jako vyladí tě to. A byl nervózní a teď jsem se napil a je mě skvěl. Můžu se aspoň jakoby čuchnout nebo... Můžeš se podívat, jak piju. Tak ukaž. Ty vole. Hele, kdo je tady ten týpek? Teda tady ten, sorry. To je Hanka Holišová. Myslel Kinychová, hochu, ta dělá výcviky, hochu jiný pekelný. Jo. Jakže jsi říkal? Hanka Holišová. A
ta dělá taky, co? Ta vyhrála první tvář, vyhrála. Aha, a tohle je ta Iva Przner-ko. Ježíš, pardon, já jsem... Vole, já to nevím, ne. Ty vole, cože? Ocho, tak tady má odrajný cvičky, hoši. A proč jsem po nožkách, kdo hajzl? Co se tě chtěl vysmát, že máš cvičky? To si děláš prdel. Hele, když... Hele, Ondra už ví vítěze další tváře. On už to ví, teď to už všechno domluvený. Ale budu to já. Já vím, ty si mi totiž zapomněl dát botičky. Kájo, víš, že jsi jen v ponožkách. Lidi, my nejsme jakoby te... Co to kurva, já jsem řekl, ať upravujete Ondru, ale co to je? Co to je? Moderátoři, co to je? Tohle jsem já, kdybych to dostal třeba atomovou bombou jako dozad, tak takhle budu vypadat. To jsem já, když se ráno zbudím a měl jsem předevčírem dvě Nutelly. Jo, to vypadá fakt jak já, ty jsi ty, Kájo. Ty vole, ale hubenější, já nemám spocenej pytel na zádech, já když se spotím, tak mám pytel na zádech. Ty máš pytel na zádech? No, jakoby penis, no, se mě vypotí penis, no, tak se spotím jak čurák. Ti to ukážu. Má, když se spotím, tak mám čuráka na zádech. Ty když se spotíš, tak máš... Čuráka na zádech. A jak se ti tam veme? Prostě se tam vytvoří. Tady mám Pikachu na zádech. Jo, jako, už teď rozumím, že to je jako tvár má dneska, jako. Tvár, no. Počkej, to ukážu. Tyve, tady jsem, to je takový chlap, to bych ti musel vyprávit. Hele, co je, kde je, on ten čurák zmizel. To čuráci dělají. Co tady děláš ještě? Hej, sorry, ale to se povedlo tak moc, že si to neumíš ani představit, jak moc se tohle... Hej, promiň, ty vole. Ne. To jsi fakt... Čau, zdravím všechny. To jsi fakt naběhl, Ondro, jako. Hele, to máš za to, to je karma. To je jako... Hele, snažím se jako odpovědět někomu z toho... Hele, můžete se Ondry ptát na jakýkoliv dotazy v chatu, jako, on to stíhá. Já, no samozřejmě. Co je tohle, pane bože, to jsme jako my dva asi, že jo? Já už ještě nic neříkám, abys zase neměl nějakou... Je, hele, tady jsem taky s tebou. Leď ty. Tady seš taky se mnou, ty parchante. To jako vracíš úder tady, nebo ne, co to ne, je? To poznáš, až budu vracet úder. Ty parchante. Ten pocit, když je to víc lidí. Dej mikrofon k Ondrovi, tak tomu mám strčit do prdele, nebo? Tak to snad není k Ondrovi, ne? Ty vole, sokolové masové kuličky. Ty jo. Znáš tady toho týpka? Kerryho? Ne, jakoby originál tady toho týpka. Jo, on si takhle solí to jídlo. No, to znám, to znám. Ondra jakoby... Hele, a bisky tam máš? Bisky tam není, to je Ken. Bisky, to je kdo? Pro Ondru a chlebíčky. Pro Ondru na chlebíčky 3. Jasně, jde. Jasně, jo. Ondra, Mustang Sokol. Mám pro tebe slabost, Fletinko. Hele, tak tady má Ondra fakt jako výraz. Takhle se Ondra tváří, když vidí chlebíčky. On je úplný chlebíčko. Počkej. To nechápu. Kde je Ondra? Já jsem na tý tyči, ty. To ti jde, no. Jsem opravdu já. Gay bar. No, teď to jsme... To je, teda jsem chtěl říct, že to je trik. My jsme s Ondra... To jsem jinej pandrhola. Jak se jmenuje tady ten týpek z Krakonoša? Trautenberg. Trautenberg. Ty vole, dobře. Já takhle jsem Trautenberga nikdy neviděl. A co to je tady to, kam? To je Deštník. No. Jo, tak brácho, tak tohle je hodně zlý. Tohle jsou dvě naše role, na který oba nejsme vůbec hrdý, možná. A ty jsi na ní hrdý. Fetinka, vi? A ty jsi co? Já jsem Lucka Bílá. Jo. Můžeš to dát pryč, už to posunout, tohle to opravdu nemusí. Můžeš to už posunout, Karle! Naši vole. Ty vole, tak to? Ty vole, hej, tak to by to slušel být tlustej. Jo. Ne. Karaoke, hej, nechcete hoší, to mi nemůžeme, ty vole.
Tak to jo, vole. Tak to jo. Další den jsem měl 10 000 followerů na Instagramu, právě myslím, že jsem přišel, protože jsme kamarádi. Jakoby... Ondra se sem... Opět, jak tady včera někdo řekl! Ondřej si sem přišel proslavit. Proslavit samozřejmě. On potřebuje slávu, on má málo. On má hrozně málo. Pane bože. Já bych byl skutečně jako odporný děvče. Mě bych to jako docela pohonil, no. A že to je? Co to je? Co tohle? No. Tak když já jsem nahoře, ty musíš být to dole, ne? Ty vole! Tomu nerozumíš, to je pro mě zajímavý, víš? To je lolko, hrál s lolkou. Ty vole, tak... co je lolko? Co to je? Co? Ty mě co budeš zkoušet, co je lolko? Co to je, řekni to. Co to je jako hra, ty vole, ne? Snad jaká? Asi ne. Ty myslíš, že jsi někdy nehrál, ty vole? No tak řekni, co je lolko? League of Legends. Ty vole, to, tak to čumím, ale co je to za hru, jak bys to řekl? Co to je za hru? No jako typ RPGčko, je to RPGčko. Ty vole, tak to zase úplně nevím, je to moba, tak, moba, že tam bě... Moba. Co? Voba. No, shrajem to voba, vždycky. Moba? Moba mrdat. Moba mrdat? To je typ hry Moba mrdat? Moba, ty vole. A co je moba? Co je tohle jako za montáž? A jeho uchušťu. Moba, ne? A to mě necháš takhle bej, řekneš moba a necháš mě, já nevím, nevysvětlíš. Co to je, víš? Já vím, že to je moba. A co je moba? Mrdat oliheň. Nevím, prostě tam zabíjíš ty potvůrky malý a musíš se dostat dál. Já nevím, co je to v překladu, jakoby. Most obvious piece of shit, nebo... nevím, vole. Co je moba, hochu? Co je moba? Jak je to v překladu? Kdo je... Sorry, kdo je to vedle tebe? To je Karel Fetipilou, on mu jakoby ten stream patří. Multiplayer online battle arena. No, to jsem chtěl říct přesně. Multiplayer online battle... No a tady jsi s čím vyfacenej? Co zase slaví ty? Ne, to jsou zlatý míče. Ty jsi rozdával fotbal. Ne, to je taky tam přes někoho daný, jestli vidíš. Ne? Ty vole, myslím, že jsi to fakt předával. Fety a Ondřej, přeji vám hezký večer a ať se daří taky. Kapla. Děkujeme. Hele, pak budeme hrát o prachy. Spolu? No, jakoby dá se říct. Tak klidně. Co budeme hrát, moba? Ty vole. Ne, dámy a pánové, další plán je následující. Projedeme fotky a... Co je? Je to pro mě trochu, to je totiž původně fotka mojí rodiny, jo. A pardon, musím, ježiš, ta představa, jsem... jako, že by to vypadalo takhle, mě trochu dostala. Jako pozitivně, jako, že jsi představil... Ano, jak... dostala pozitivně, takhle proto to říkám, že mě to prostě, pozitivně mě to dostalo. Aha. Je mi z toho pozitivně nablití, ale pozitivně jakoby. Takže se pozitivně asi pobléš. No pozitivně určitě. Pro bílého negra sokola, jen mu to nech fety. Hele, taky klidně. Pro bílého negra sokola, klidně mu to dám. Mu to nech fety. Ale já jsem musel Ondrovi koupit nový sluchátka na stream, takže mu to odečtu. Kolik stály ty sluchátka? 2500. No tak to jsme ještě dávno, ty vole, ještě ti budou dávat furt, vidíte. Hele, lidi. Ondra bude otvírat bedny. Já vám říkám, že tomu týpkovi tady padne něco za nejvíc peněz a já odcházím. Odcházím. A budu otvírat bedny? Jo. A kdy budu otvírat bedny? Za chvilku. Tak do hajzlu. Hele, necháme si teda na tričko. Hlavečka, já teď se musím zeptat jako seriózně, to seš, ta fotka je celá jako tvoje, nebo to je upravený? Ne, ten pták je tam jakoby doupravený. Ten pták jenom? Jenom ten pták. A ten zbytek je jako skutečný. Jenom ten pták je doupravený a jinak potom ještě tady nějaký to zvíře, na kterým sedím. A jo, a ten zbytek seš jako, to seš ty. To jsem já, ano. To je, když jsem tančil u tyče. Hele, a můžu se tě teď já zeptat? Jo. To je doupravený, anebo... Ta fotka, jo, máš tady něco růžovýho. Jo, a nahoře nade mnou. To je moje incestní sestra. Jo. A je to dělám, upravovaný? Že ho neznám. Není, prostě takhle jo. Vypadá, ne. Ty máš takovýhle prsa, Karle? Říkám moje incestní sestra, ty. Ona má takovýhle kozy, jo. Nejvíc.
No to má teda nejvíc, to si píš. Niky, Karl, nechápej. To jsem nepochopil. Fucking smelly sweetie chicken and fucked tenderloin lots pussies. Ondráky překládá divadelní hry, prostě co to znamená. Já to nemůžu mi přeložit. To nemůžu jako úplně překládat, je to zprostě. Tady se mluví, jakoby... Tak to tedy, jestli ty tady mluvíš, Karle, neslušně, tak já tady nebudu mluvit neslušně. Jasně. Tak zkus mi to říct slušně, prosím tě, já to nevím. No, že to je jako ňamkový, ale jako ultra ňamkový, jako... jako pořádko a... Ahoj kluci, posílám kilíčko pro Fatyho. Protože je to jeden z mála lidí, co uznávám, Ondřej, promiň, a Kájo, zvaž to. Že bys udělal cover na Lunatic, prosím, jsme skoro stejně starý, takže určitě pamatuješ. Děkuju moc. Já jsem to zvaž to, jsem myslel, že to... Já taky, že Kájo, si... vraž si to jako... Já myslel, že se mám zvážit. Ježišmarja. Ale tohle by se mi líbilo. Co by se ti na tom líbilo? Game of Sokol. Ty vole, to nechcete, hoši. Try not laugh, hele, Ondra je herec. On se nezasměje, když nebude chtít. Rozumíš? To je na tomto nahovno, s ním nemůžu hrát Try not laugh challenge. Jak se to hraje? Že si pustíme nějaký video a nesmíme se zasmát. A když se jeden zasměje, tak to prohraje, jenomže ty se prostě nezasměješ. To je prostě v hajzlu, ty se prostě nezasměješ. A já se budu smát tomu, že se nesměješ prostě. Tak schválně no, schválně. Tak ale musíte poslat nějaký... něco... Ježiši Kriste, to... Tady máš taky, tady se ti i vpředu udělalo něco, tam se ti vypotilo. Kámo, to vypadá jak smrtka, a to bez prdele, jako teď. Čekuj. Že to vypadá jako smrtka, kdybys Karle, dal, to nevypadá jako smrtka. Kdybys mu takhle dal takhle hák, tak je to smrtka. Jo, takhle. To děláš taky takhle idiota v televizi, jak já. Jo, ano, dělával jsem idiota v televizi. Tak to taky já. Takže ho dělám jenom tady u tebe. Ty vole, to se na fotku, ochu, to seš fakt ty. Ano. A proč jsi se tak tvářil, vole? Protože jsem se měl tvářit drsně, ne? To vypadá spíš, jak kdyby tě, vole, něco se zaseklo v prdeli. A přemýšlel jsi nad tím, jak to vyndat. Karle, ty vypadáš na té foci, jestli ti něco zaseklo v prdeli, ne já. Jakoby já jsem ale z toho nějaký spokojený. To no, to jsem si myslel, jako, jak to tě jsem... znám. Krásný večer, Verušíku! Vy jste dobrá dvojka, koukáme tu společně na Discordu a přejem pěkný večer, D. Není vtipný. Není, protože už nejsi pekounka. Já doufám, že se tomu nebudeš smát. Tak na tento stream som sa velmi tesil ubalil levandulu a idem sa zabavit. Pozdravujem sa. Hoši, já nevím. Já nevím, co levandule, dobře, já nemám nic. To je taková kytička. A jo. Voňavá. Tak to chci! Hej, takovýhle chci balónek na nějaký ty matějský hochu. Takovýhle balónek? No, to bylo hustý, mají takový balónek. Hej, máš tam jak balónek. Ježíši Kriste, pane bože. Pane... Jej! Dobrej úchro. Ježíši Kriste. Můžu se znova zeptat, Karle, to jsou opravdu její kozy, jo? Tohle je neupravená fotka. Jo. Víš, akorát ty tam máš přiděnou hlavu, jinak takhle jsem byl ve formě, ještě než Sokol, jsem slyšel. Sokol, fajci, kokoty, zapeny, jaze, hehe, pozdrav z Petrzelky a daj si chlebíček Ondreji Kilecko. Kilečko. On říká Kilečko pro tebe, on to nemyslí jako urážku. Ne, to samozřejmě, Ježiši, to několikrát přece to je hrozně pochvalný, ne? Fajčí, kokoty. Tohle je přesný! Takhle to bude za půl roku! Kilečko, protože pro vás, Ondřej tady jenom prasí! S Honza s Kačkou. Zdravíme Honzu s Kačkou! Ahoj Honzo, ahoj Kačko! Čau. Karle, já bych rád odpovídal, ale ty jsi tam dal ten mikrofon před. Tak kam ti to mám dát? Tady jsem. Mi to. No, takhle. Dobrý. To je vůl. Píšou o tobě. Ahoj, dobrou chuť, děkuju moc krát. Čau kundibádi, čau. Lul. Ty bys mě to dal pryč? Jo, dobrý. Hele, já ti zkusím.